Kalina je kouště. 55 No, 27 korun, 50 lidí. No, to bude Netlač, netlač do něj. Ber si ruce. Já mu říkám, že chci malý okry. Jdu úplně si velký, já říkám, tak kolego mi malý okry. Ne, tak to jsou mi okry. Už tu ruku! Tak, hlava, hlava! Drž si ho tam! Ruku za hlavu! Nepřeskakuj! Zapři se! Prsama do hlavy! Prsama do hlavy! Nedej ho zvedat! Jsi před ním, Samuel, jsi před ním! Zatlač! Hop! Zatlač! Zatlač! Hlava zatlač! Tak, drž, drž, drž! Drž! Jo! Tak to je to, co je to.